Zdravím vás z Rožnova pod Radoštěm. V tomto videu si představíme ulici Čechová. Je to ulice ve středu města. Poměrně krátká ulice. Tohle je Jaroňková vila. To bude jedna z nejdražších nemovitostí ve městě. A proto zde zastavím a točíme to celé. Starožitnictví. Ulice pokračuje ještě tady to ten kousek. Jednosměrka, tady slezem a pokračujeme pěšky. A na konci ulice je budova městské policie našich kolegů, protože oni jsou taky zaměstnanci městského úřadu v Rožnově. Taková rožnovská architektura. Ještě v těch domech, co byly na ulici, jak jsem točil video na městě Míru, tak nevím, jestli jste si to všimli, ale na zdi je vidět takové umění, takové rytiny, kresby nebo to tam dělali. Všechny baráky skoro opravili. Už jich zůstalo jenom málo. Naproti je vchod na Lvovské muzea v přírodě.
opravdu velký strom teda. Za důvěž evangelického kostela. Tady slíbená budova městské policie v Rožnově. A vedle brány do muzea jsou hasiči. Ještě to vezmeme z tohohle pohledu. Tímto se loučím z ulice Čechová.